Evropský šampionát tahačů zamířil do Misána, aby tam odjel druhý podnik letošní sezóny. Jako lídr průběžného pořadí do Itálie přijel Markus Estreich, který v Doningtonu vyhrál 2 ze 4 závodů. V dobrém světle se ukázali také české naděje David Vršecký a Adam Lacko, sestřih toho nejzajímavějšího z druhého podniku evropského track racingu v italském Misánu. Sledujte na programu Sport 5.